Za mikrofon usedne další zajímavý host rozhlasového tandemu. Staré hračky od neděle vystavují na zámku v Telči a na zajímavou podívanou nás teď pozve kastelán zámku Bohumil Norek. Otázky a odpovědi nejen na rozhlasových vlnách uvidíte už za okamžik. A když jsem to udělal, povím, Ježíš, to není pro děti, to je i pro dospělí. Sledujete vysílání informačního televizního kanálu Vysočiny.